Codename Viper. Je hra na NES, je to hra na přání od Emptyheada. Předpokládám plošinovku, nějakou střílečku. Dáme to na easy, když je to tam předvolený. Mám nějakou zbraň, takže je to střílečka. Našli jsme 7 schovek nějakého drogového gengu asi. V Jižní Americe. Tvoje mise je zničit je. Musíš najít jeden z našich komandérů nějakých, který byl zraněn a zajat v jednom ze 7 těch doupat nějakých ukrytů. Vem si granáty od něj. Ano. Dobře, tak nazdar. No, takže tady musím najít granáty. Počkat, já jsem k tomu měl nějaký rady. Moment. Pauznu to, přečtu si rady. Rady, musím najít zelenýho chlápka, který ti dá granát. Tam psali, že má jenom jeden. V jednom. Bez granátu tě to nepustí do dalšího levelu. Ve dveřích se nachází různé věci, jako například životnost, čas, náboje do zbraní, rukojmí a taky zmiňovaný chlápek s granátem. Když přidržíš tlačítko na otevření dveří, tak se můžeš schovat na další dobu před nebezpečím a nikdo ti neublíží. Když uděláš 3. level, tak dostaneš kód, se kterým se můžeš připojit do příslušného levelu. Aha. Když přidržím tlačítko, to je důležitá informace. To je takový skrytý ovládání. Musím hned vyzkoušet. No, mi to nefunguje. No počkejte, já tady zkouším. Možná musím být někde. Co tady v těch dveřích? Hele, našel jsem ženskou. Takhle jsem schovaný ve dveřích. Jen tak tady. Já to mám na náboje, co budu dělat, až mi dojdou. To jsou ty náboje. Oni půjdou dolů. No jo. Tak to umřete. Nic jo. Já chci nahoru. Takhle. Chlápek. Teda dítě spíš to vypadalo. Jdu dolů. Aha, to je zeď. Mhm. Já ho hezky popravím. Koč. Rozmejšlí půl hodiny. Potřebuji granáty. Člověka s granátem. Hele, nějaký samopal. Nic. Sakra. Počkat, ono jich tam nekonečno. Tady dole nejsou dveře, nejsou. Vypadalo, že něco tam bude. Tohle se zeď to... Ne. To já se ho stačím... Já tamhle mám 2 životnosti, já už to vidím. Stačí se ho dotknout a ono mě to vraží. Doufám, že nemusím procházet ty dveře teďka znovu, vypadá to, že ne. Mi skočí na hlavu, vlastně. Jsem byl na ně moc hodný, moc jsem šetřil náboje, ale já to radši zkusím ještě prolíst. Ale náboje, tak asi to musím prolízat znovu. Nebo možná tam budou jenom ty věci a nebudou tam ty lidi na zachránění. To je blbý. To musím teda počkat, ale ještě jednou to zkusím prolíst. Oni tady nebudou určitě ty lidi už. Ty už jsou zachráněni. Ne, to nemůžu dělat takhle. Ne, takhle to nejde. Takhle, ne, žádný připojování. Tak, jak jsem to hrál na začátku, jak to bylo nejlepší. Opatrně, takticky, žádný rychle hned tam jdu.
projekt sám, místo aby mě tam poslal rovnou, všechno už vím. Moment, ještě důležitá věc. Musím si posunout kameru. To je ono. Proto mi to nejde. Tak, teď to bude ono. Takže. Teďka opravdu musím líst do všech dveří. Tady bude ženská? Ne. Mě je za kluka. Bude. No, nech tam bude ale nekonečno. To už víme. Ale zase ne tak úplně šílený nekonečno, jako někdy bývá. No, tady nepůjdou, počkáme, že hezky vyskočí. Tak. Ježiš, to je blbec. Já nemůžu střílet ve vzduchu. Ne, do prčic, on se tam zrovna objevil, když jsem tam chtěl jít. Aha, takže se mám, už jsem poučený. Neskákat někam, kde jsou dveře. Přímo do těch dveří. Protože se tam někdo objeví a vykuchá mě. Akorát trošku nechápu. Jako když jsem tady u dveří, tak on z nich zrovna nikdo nevyleze, že by to bylo akorát vymakaný, protože jinak by to bylo blbý. Co tady s tím? Musí tohle. Modrý, hele, růžovej. Růžový montérky, to nesmí chybět. To je nějaký divnej. Už jenom proto, že je růžovej. On ji zabije? Klidně. To jsem měl ubránou. Já se nedostanu z prvního levelu, je to možný. A to tam ještě bude čekat nějaký boss nebo něco určitě. No to už jsem vlastně vyžral, takže teďka můžu rychlejš, takže zase umřu. Já půjdu takhle rychle. Když se tady nebudu zdržovat, oni se nerozkoukají a nestíhnou nic vymyslet. Já jsem se jenom tak podíval, vyskočil jsem si radostí. Prčit jsem tam měl být zalezlej, já už jsem chtěl, ale jakmile začnu odbírat, tak už to nejde zastavit. No tohle je to blbý místo, kde musím čekat. Už mi se uráčej vyskočit mi do náruče. Bude růžový, tak. Umře na jednu ránu, co to je za lamu? To na mě machroval. No, ženská. Teďka už můžu zase pomalu. Umři. Ucházej mi náboje. Jak jsem šel rychle, tak jsem si nic nebral a teďka budu... Co mi zbyde asi? Budu mít kudlu. Ne, to byl tenhle ten silnej do prčic. Jak to, že jsem měl zase ubráno a já furt to vypadá, že mám jednu životnost jenom. Nebo jestli mi ubírají víc tyhle ty silný, ty dvojitý. Tady nic nebude vlastně, tady byl letec. No tak to byl ještě jenom takový pokus. Musím jenom aspoň náboje. No, že než se rozhodnou, tak já tam nechám za trest žít. Tudy. Mám dvě životnosti. Tentokrát si na to pamatuju. Takže mě tady nebude nikdo oblbovat. Už mám jenom jednu, dobře. Už mě oblbovat může. Já bych se potřeba nějak vyléčit. To bych asi měl jít do nějakých dveří. Tam něco dostat, no. Musel něco dát. Tak tady už jsem asi nebyl. Samopal nemám. Další zátec. Aha, tak tam asi nepůjdu. Půjdu tudy. Necháme tam žít. Mně stačí furt jedna rána, musím na to pamatovat. Sakra, přeskakování. Nějaký žabáci. Umřel, spad do vody, anebo ještě vyleze? Spad do vody. Jsou výřka. Náboje, no to zrovna... Životnost bych chtěl, nevím, jestli tam je někde. Na ruce by se hodila. Tady vylítne žabák a kuchne mě. To věděl, já to věděl. Mě nekuchnou. Jsou to dveře? Nejsou. To si říkal, že to je nějaký divný.
To má nějakou dobrou grafiku na to, že tu nes. Pojď dolů. Dobře, jdu nahoru, zabiju tě. Bomby, dostal jsem bomby. Možná je můžu nějak házet. To snad není pravda. Takovou radost, až jsem s tou umřel. No tak teď už všechno vím, tak teď už je to v pohodě. Tohle by mělo jít nějak odmáčknout rychle startem třeba celý, ale nejde. Musí mi to zopakovat vždycky znova. Mapa. Přes vodu nahoru a ještě přes druhou vodu. Tak. Jestli seberu ten samopal někde, nenechám se zabít trapně, jak mám ve zvyku. A co se sem ani nezjistil, co se stane, když nebudu mít náboje. Nepůjdu nahoru. Pojďte vy dolů. Nechoď nahoru, jsem tady zalezlej. Jsem tam opět schovaný, vlastně ne, jdu pryč. Tak tady opatrně. Čekat se, bych mohl spadnout, všichni je pokosy. Nahoru nejdu. To je parchant, já myslel, že bude chvíli čekat aspoň, když už tam vyleze. Už tam zalezlej. A když už jsem tady kvůli tomu chcípnul, tak si to tady vemu hezky. No jenže teďka já se tady nikde nevyléčím a už mám zase jeden život, jo. Životnost. To je blbý. Kostra. To už byl nějaký starý zátec, tohleto. Asky to bylo ostrostřelství. Tady máme toho růžovýho. Nic. Aha, já nevlítnu. Moc vysoko. No, tam ani nic není, jak jsem tam nemusel lítat. Tady někdo vyleze. Tady nic nedávají, co to je za dveře? Konečně. Zabít, tady jsou dveře. Cože? No nic. Pojď dolů. Jsem si ho chtěl vychutnat, on mě tady musel rušit tenhle ten. Tady teď jdu na ty žabáky. Nejde? Až tady? Sporo vody. Lezu si tam. Náboje. Do samopalu. Prostě vypadá jako dveře, ale nevypadá, no. To je nějaký divný, takový zabetonovaný. Patrně. Nic. Ježiš. Já jsem na něj zapomněl, na tohle blbce. Ty mě zabili minule, ne? Hele, nejdu od začátku. Hurá. No, akorát, že nemám samopal. No, teď nevím, jestli bude skákat znova. Asi. Jsem se šel za ním podívat, jestli náhodou bude skákat znova. Tak říká, že ne. Tak jsem odprásk pro jistotu. Tebe tam nechám, ty si stejně nevíš rady, co tam pak budeš dělat. Tady bude ten parchant. Radši k němu nepůjdu vůbec. To bude jiný, že jo? No já to věděl. Že jsem to čekal. Mám cukání dolů, tam je něco, ne, to je kas nějaký vpravo dole. Jdu pryč. Počkejte, já nemám ty gráty. Kde jsem je našel minule? No, tady ne. Nejdu. Tady jsem ale, nevím jestli byl, sakra. Já nevím, kde byly ty. Bude střečit, no. Bude střečit dolů. Jo. Já musím dolů. No
To víš, že bude střílet šikmo, že jo? Ukáž. Mířil tak divně. Teď ne? Teď dělá jako, že ne? Počkat. Teď tam dole zase byl? Wow! Kde byl ten chlápek s těma granátama, sakra? On mě tady úplně zasek. Kdybych ho tady nehledal, tak jsem byl dávno už na konci hry. Žádný připojování nebude v prvním levelu, co to je. Já myslel, že... Nebych si aspoň pamatoval, kdo mě zabil úplně poprvý tam. Myslím, že ten zelený nebo nezabil mě, já jsem skočil někam a tam nikde dveře nebyly. Nebo jestli je pokaždý někde jinde s těma granátama. Tady kosím. No, tak teď už vím, co a jak, takže teď už nic nemůže překvapit. Nejdu tam do těch dveří. Vy chcete, abych šel do dveří a vy pak přijdete a zabijete mě, to znám. Nejdřív zabiju já vás, pak se podívám, že tam nic není. Nikde nic není, samozřejmě, tady už všechny dveře prázdný. Prostě. Tyhle troje dveře jsou prázdný. To otáčení na zemi nefunguje. Vůbec. Jak je to možný, když minule? Mi to sice blbě, ale šlo. Tak umíš skákat konečně. No, to je dost. Jsou caviky s nima. To, na těch dveří nic už nedá nikdy. Prostě tady nikdy nic není. To je dost. Ty troje dveře a tyhle za sebou. Nic. Musím se tudy. Tenhle půjde nahoru. Tam ten nemůže vyskočit. Když skáče vysoká, tak tam nevyskočí. Všechno tady vykuchám. Nic si nevemu, tohle zase nejde tudy. Dneska. Nic. Nic. Ha, si myslel, že mi skočíš na hlavu, co? Málem se ti to povedlo. Tady nic není, to už vy. Je on je to pokaždý jinak? Takže opravdu musím líst do všech dveří, kdy, i tam, kde nic nebylo předtím. Aspoň jsem si byl jistý, že tam nic není, tady v těch konečných dveří. Skáču. Co to bylo? Kde se tam vzal? Vždyť tam jsem vždycky skákal bezpečně. Proč? Jako celý život mi to sežere, protože mi tady ujede noha. Celou dobu mi to funguje, teď ne. Takže teďka zase můžu... Když skáču vysoko, tak nemůžu střílet. Když skáču normálně, tak můžu. Tady byl ten fialový. Teďka jsem ho kuchnul. A teď mě zabije ten zelený. Neotravuj, zabijím zelenýho. Tak, počkat, dveře. Tady dveře. A teď tady je. Tak to je opravdu asi náhodně, nebo si ze mě dělají srandu. To jsou taky dveře. Sem. Tady jsou dveře. Náboje. Z toho ještě vyleze nepřítel klidně. Jsem myslel, že ani nejde. Vracet se nebudu. Skočím mu na hlavu, vlastně. Ale už tady musí být konec. Ta díra zase. Neskákat do dveří, to už jsem se naučil. Dojít do dveří, tak. Parchante ani si nečekal, hned si vylít. To bylo toho nezabilo, samozřejmě. Nepotřebuji životnost. Kostra.
Nic. No, nic mi nedají. Zelený? Co to je? Zelený? Radši ani nevím. Kostra. Zelený. Nic. Něco se tam objevilo za mnou. Ježíš, on vyleze ze dveří, když jsem tam. To je podvod. To je podvod. Navíc jsem v těch dveřích už byl. A ještě jsem byl před nima. Jsem myslel, že je to hodný. A že když jsem u dveří, že z nich nikdo neleze. Ne, já se nebudu připojovat do prvního levelu. Na to zapomeňte. Tam už musí být konec někde. Kdybych nepadal trapně do vody, tak mám ještě život. Teď už nevím, jestli mám zachránit i všechny ty rukojmí. Takže rukojmí jsou vždycky ze stejných dveřích a... Ne, tak teď uvidím, jestli tam bude zase rukojmí tam, jak jsem myslel, že není. A ten granátník. Spíš bych řekl, že si to nějak blbě pamatuju. A že vždycky je tam to samé. Tenhle ten je blbej a skáče dolů asi jenom, když přemýšlí. A tam ten modrý na dvě rány, ten skáče dolů hned. Teda, když chce. Mohl klidně skočit na hlavu hned, ale teďka přemýšlí, dělá jako, že ne. Ne, zůstanu tam. Počkat, nemůžu, opravdu nemůžu skočit šikmo hodně, no nemůžu. Kombo. Střelí do hlavy, do kolene a je po něm. Pojď nahoru, tak já jdu dolů, zabiju tě, jdu nahoru. Rukojmí. Tak a teď uvidíme. Tady budou ty troje dveře k ničemu, jo. Nevím, kde to bude. Nebudu koukat na žádný dveře. Tady. Tady byla ženská minule. Dobře. Tak je tam asi vždycky to samý, no. Tak a jestli zase spadnu dobrovolně do vody, tak už opravdu nevím. Vždyť skočil o 10 metrů dřív, ale mě to zabilo. Tady bude ten fialový. Tady bude zelený. Ve okně. Pojď dolů. A tady byl granátník. No, a minule tam nebyl, nebo já nevím. Kam jsem to les? Jak to, že je tady znova? On je tam znova klidně. No, je tam nekonečno. Ale granáty už mám. Takže teďka už tady nebudu se s nima otravovat. Takže ho tam nechám a mě zastřelí úplně nějakým jiným způsobem. Já už nic nevím, vlastně jsem chtěl říct, že jsem ho zabil. Jsem si ty granáty vzal předtím, tak proto tam nebyly. A to už byla úplně jiná hra. Ne, nebudu to řešit. Ty jsi mě chtěl skočit minule na hlavu, já to vím, takže půjdu radši sem. Jo, přesně takhle. Já si to pamatuju. A jak to máš to? Bacha, ty zelený. Ne. Kolik mám na 25, to není moc.
Proč já do těch dveří lezu? Já už tam nevím, jestli potřebuju. Když se někdo zabije za dveřma. Vyleze zelenej. Míří šikmo. Já. Ještě, že ve vzduchu to můžu ovládat. Zázrak. Někdo vyleze ze dveří. Vylez, až za mnou. Ježišmarja, on byl dole, já jsem se musel skrčit. Já se normálně nedostanu z prvního levelu. No tak to je klasika, tady prostě vždycky jednou musím spadnout do vody. Ale je to dobrý, že se to dá hrát furt znova. I když hraju furt první level, tak je to furt moje blbost, že se nedostávám dál. To je ta lepší varianta vždycky. Než když mi ta hra háže klácky pod nohy. Sice jako objevují se tam nekonečno těch zelených ve oknech, ale tak s tím můžu počítat, ne? To není to zase tak strašný. No. A navíc se dá zapamatovat, do kterých dveří mám a nemám líst. Když si to všechno zapamatoval, tak to mám mnohem jednodušší, že nemusím sem, jo, tady jsou náboje, to vím. No tady třeba už nevím, jestli to jsou ty troje prázdné dveře, to asi nejsou tyhle ty. Nebo jsou? To jsou oni, troje prázdný. No, tak sem normálně bych nemusel jíst. Zapamatovat prostě všude, kam se má jít, kam se nemá jít. Pak je to ten průchod mnohem rychlejší. Nechodím do zbytečných věcí. A tohle kombo do hlavy a do kolene, to mě líbí se. Teď mě to ta hra jako ušetřila. Už jsem byl dotknutej. Tyhle dveře taky jsou prázdný, to jsou ty dvoje prázdný. Teď to radši zkontroluju. Tady bude zvratec. Tak, teď mákám nahoru pro granáty a pryč. A hlavně do vody. Já do vody spadnu, já vím, no takže s tomu už nebudu bránit. Neměl bych tam skočit rovnou teďka. Ne, teďka mám ještě zbraň, tak. Třeba to teďka na poprvé přežiju, takže si užiju samopalu. Ajajaj, co to zase dělám? To nebude ten zelený někde. Tady. Čo, než se tam objeví, tak je ještě nezranitelný. Počkej, tady byly granáty, tady. Jsem udělal zásadní chybu, že jsem skočil do dveří, ale vyšlo mi to. A teď pryč. To se skočím ještě do dveří, neskočím. Ještě jsou navíc moc vysoko. Jo, třeba životnost a oni si tady nikde nedávají. To bych si dokonce i zapamatoval. To palice pěkně. Ne, ty budeš skákat. Já se vyleze, abych se musel klekat, že jo? Radši si kleknu rovnou. Kombo. Pojď nahoru, udělám na tebe kombo. Nic, už to tam vyžírám jenom proto, že to chci vyžrat. I když možná nemusím. Víš, já potřebuju vlastně ty vládce asi. Ten kostlivec, ten je tady furt. Dveře. Jsem dolů. Nemůžu ho zabít nějak takhle? Takhle? Nemůžu.
Já ho tam nechám, Parchanta, jsou tam sice dveře. Hele, konec. Oni mě tam chtěli ještě zabít. Ale já jsem se nenechal nalákat. No a jsem konečně ve druhém. Můžu se připojit. Tohle jsem našel. Ne, on si skládá nějaký text. Buď opatrný. Dobře. Ještě jsi mi to řekl, jinak bych skočil po hlavě ze srázu. Tak, jdu do dalšího místa. Ono to bylo ještě na čas, jo. Jsem si naštěstí ani nevšiml radši. Jak zachránil jsem nula? To mi doufám přičetli k těm bodům. Jsem si nestihl všimnout ani. Totál 4, jo. Jsem zachránil 4 asi. Aha. Dobře. Jsem nedával pozor, no. Tady jsem to vyčistil. Zase někam nahoru, do nějakého baráku. A je tam měsíc. No jo. Počkat, jsem se nějak rozjel, ani nejdu do dveří. Nic, no. Už dělám komboj na růžovýho. Život, slyším. Slyšel jsem něco, vůbec nevím, že je to život, ale myslím si to. 3 životy mám. Jo, za 20 tisíc. To je blbý skákat do těch dveří, tak já vím, že se mi to vymstí. Já tam skočím a on zrovna vyleze. To vypadá, že oni někdy nevylezou, ale vylezou, až když já tam vlezu a vylezu. Takže jakmile vylezu, tak musím rychle pryč od dveří, protože je šance, že někdo vyleze. Ne, to kombo je dobrý, to se mi líbí. Všichni by tady měli být modrý. Tyhle ty růžový se mi nelíbí. Jak nebezpečí, tady vidím napsáno. Já se tam bojím skočit k tomu růžovýmu, protože on střílí moc rychle a ho tam nechám. A tam byly dveře, sakra. A tady granátník nebude takhle brzo, že ne? To je jasné. A stejně tam radši vlezu. Takový nenápadný dveře, jenom kostra. To prčit, to bude trošku... Budiště. A půjdu nejdřív tady dole. No jo, ještě jsem sem šel. Zátec. Počkat, dveře. Nenápadný. A nic tam není. Dveře. Z těch něco poleze, to je mi jasný. Až já se vrátím, tak vyleze. Tak teď. Já, že vyleze z těch druhých, to jsem teda fakt nečekal. A tenhle ten parchant. Nevím, jestli taky skáče nahoru. Proč ho tam nechám. Tak, jsem v druhé části. Co to je? To je něco jako tamten zelený z toho okna, co les pořád. A leze znova. Ještě se můžu schovat. Já jsem chtěl přesně tak, že vystřelím a půjdu, aby ho to sejmulo. Ne, on si mě nevšim. Voda, to je moje zrádná část vždycky. Konečně nějaký náboj, jenom těch mám dost. Co to je? Nějaká námořní mina na suchu. To už nebude padat znova. Tomu nevěřím. Já myslím, že to padat bude. Ono nepadá. Samopál, konečně. To je nějak moc prázdných dveří. Já jsem si říkal, že nikdo neleze ani nechodí. Černoch, co to je? Nějaký novej. Nenechal jsem ho, aby se předvedl. Prázdný dveře, všude prázdný dveře, tady moc těch zajaců není, koukám. Yeah.
Tak, je to. Nejde teď prostě. Tady je potom čas. A tam je čas. Tak, no teď jsem byl v klidu, když jsem ten čas neviděl. Černochu blbej! Kde se tam vzal? Tohle je trošku škoda, že jsou tam takhle nekonečně krát. Kdybych je vystřílel, už tam nebyli. By to bylo lepší. Tady aspoň vím, že nemusím nic hledat. Pokud si to teda pamatuju dobře. Tam jde tohleto, tady jsem nebyl asi. Tady jsem nebyl. Půjdu sem. Tady jsem byl. Asi z téhle strany jsem sem šel a tady jsem asi umřel. Moment, ty parchante. Kde se tady furt bere? Ne. Já jsem skákal, ale to by mi nepomohlo. Já jsem skákal doleva, to už bych nestihl skočit doprava asi. I když ve vzduchu by se mi to mohlo povíst. Tak tohle bude horší. Když to nevypadá těžce. Tady byla ženská. Ne, kde se to tady bere znova, to tady po druhý nebylo už nikdy a teď jo. Nahoru tady byl černoch. Takhle jako předstřelím, kdyby náhodou znova. A pro jistotu ještě spadnu dolů. Já si říkal, že tam byl a on neleze. Si říkal, že už je asi zabitej. Tak vylez, potřebuji tě zabít. Tak. Tady byl černoch, ne, ten byl tady v těch dveřích, jak jsem teď já. Tak teď tady neumírat. Černoch, par. Dozad jde. Dole skáče. Jak si tam buď, klidně. Doleva bych měl jít asi. To asi nepřeskočím tohle. Skočím zase Černochovi na hlavu. Tam nejdu. Tam jdu určitě granáty. Já tam radši jdu. Radši tam jdu. To něco bude. Kostra. Ne, doufám, že nebudeš střílet nahoru. No, ne to koukám jedno, protože já se tam nedostanu. Tak ho musím popravit. Vylez. Chtěl jsem ho nechat žít. Mu střílí do bedny a takhle mě tady děsí. Radši jdu sem. Hele, granáty. Uf. Takže už jenom do konce. Já jim prostě věřím, že on nejdřív vykoukne a pak střílí. Ale ne, on vykoukne a hned vypálí. Jenom stoupnout a otočit se. To bylo všechno, co jsem po něm chtěl. No, tak se s posledním životem toho už teď moc nevymyslím. Stačí jenom do exitu, už nic nemusím brát nikde. Proč jsem takhle blízko? Půjdu takhle úplně spodem, v klídku. No, on se objeví, úplně okamžitě se objeví a hned pálí. Jenom poprvé leze pomalu. Není? Jestli se mi tady vyrodí pod nohama. Černoch, radši pryč. No, sakra. Tak Černoch je tam. Vždyť jsem šel dolů. Tak teď už se můžu připojit. Mám všechno, aha, takže furt stejná mise, furt jdu. Normálka jenom nakonec.
ty bedňáci mě tady jenom otravujou. Černoch. Tak bude ta koule, že jo? Což bych jenom tak vystřelil s Seymour, jenže to se nedá. Tak udělal jsem něco, co se nedá. Tady bude další. Ho tam nechám. Teď tam ty střílej. Ne, ten dolní střílí po mně. Tam ten střílí do zdi, ten vpravo nahoře. To je tím, že je nechci zabíjet. Tak dobře. Chtěl jsem je nechat naživu. Nechtěj, zabiju je. A teď jsem chtěl nahoru skákat, ne líst do dveří. Tady vždycky si musím takhle popojit zpátky, abych viděl, kam jdu, abych posunul ten obraz. Tady černochovy. Co se to stalo? Tohle nejde hrát takhle po karlovsku. Tady jo, tady ještě to jde. Tady vůbec nechci bejt. Tady to jde, no, to říkám. Až se tam budou klubat ty parchanti z těch beden, tak tam teprve začnu takticky. Do té doby tady můžu jít takhle. Úplně rychle. Tady si posunu obraz. Sejmu. To je blbý, že já když skáču takhle vysoko, tak nemůžu se ovládat ve vzduchu. A když skáču normálně, tak můžu. Takže to je takový zmatečný. Člověk chce zatočit ve vzduchu a najednou zjistí, že vlastně nemůže, protože skočil moc. Tak. Sejmu ho to? Sejmu. Tak, tohle taky sejmu. Tak bych mohl chyt. My spadne. Ne, žádný. Doprava, furt doprava, žádný obcházení okolo. Já jsem si splet tlačítka, jak se tohle může stát. Tak teď, ještě jsem nespadl do téhle díry, jo, tak to se taky někdy stane. Zas tu jinudy. Tak jsem měl jít úplně do kraje. No konečně. Bedňáci. Černoch? Ne, tady nejsem ještě u Černocha. Kde to sakra se? Jsem někde úplně blbě, tady nemám být. Tady jsem u Černocha. Tak. No, teď jsem ho zabil a on zase vyleze znova, ne? No, samozřejmě. Jsem ho měl nechat schodit dolů. Zase tam bude znova. Jsem víc akční bejt. Tak bude taky. Protože tady není, když vím, že tady má bejt. No, to je dobrý teda. Já spadnu až dolů. Já jsem chtěl jenom přeskočit bednu, míru milovně. Tak ne, takhle to nepůjde. Žádný rychlý procházení ledlou. U Černocha zastavím a půjdu normálně. Tam nikdy nebyl, až když jsem šel tady takhle, tak teď tady byl. Spadni dolů a skákej tam jak blb. Nerozumíš nebo co? Nerozumím. Musím popravit. Já bych potřeboval, aby v téhle hře se lehalo úplně tak na placatu. Já si vždycky myslím, že tohle mi pomůže a ono mi to nepomůže. No to
To není možný, že tady ztratím všechny připojení a všechno. Ty pětňáci jsou strašní. No a teď tady Černoch není, když jsem na něj taky zapomněl, no. Pryč, tam je nahoře taky přece. Takže tam není zase. No, teďka tam je. Že ho tam nechci. Tady budou dva, ne? Protože tady nejsou, jdu pryč. Nebudu to tady řešit. Doprava pryč. Co to je? Co to je? Nějaký flashoun. Počkej. Zůstaň tam, to bylo dobrý. Já tě tady nechám. Si to nenecháš. Já tě tady nechám, jdu pryč. Tak. No je to úplně jednoduchý. 10x se musím připojit. Tohle jsme získali. Asi další texty. No, musíme dávat bacha na... Na něco musí dávat bacha. Buď opatrnej, jasně. Třetí level. To vypadá nějak nebezpečně. Nějaký laser ve okně. Zachránil jsem 4. A celkem 4. Asi protože jsem se připojil, tak se mi to vynulovalo. Tohle vypadá jako hezký level, hezký porovince. To bude klídek. Jeden tivo. To není moc. Pojď si dolů. No je blbej, můj poslech. Jsem myslel, že se něco děje, ono je to muzika. Někdo číhá. Číhá i tady, určitě vykoukne, že jo? Vykoukne a pak teprve střílí, to je hodnej nepřítel, takže takhle to má vypadat. Z toho by si měli brát všichni příklad. Tak. Ne jako tamty minulé. Tak ta muzika mě děsí. Já furt myslím, že tady tiká nějaká bomba nebo něco. Já je tam asi nechám. Chtěl jsem je zabít. To je Parchant. On to čekal. Měl oči i vzadu. Takže žádný míru milovný zabíjení, ne. Musím tam nechat. Červený. A teď já nevím, když se ho dotknu hlavou, když takhle vyskočím. Co asi nedotknu snad. Pojdu, nebo nejdeš? Jsem nevlez do tamtěch dveří. No, zátec. No, to mě to jsou jenom body, to mě nezajímá. Co je tohleto? Nějaký minometčík. Jak to, že jsem se otočil na zemi? Jo, když... To je divný. Já dám šikmo na druhou stranu. Zmáčknu, vystřelí furt tím směrem a zmáčknu po druhý a teprve se otočí. To je zvláštní. Mečík, jenom tak vypadá. Už jsem měl 9 nábojů. To je ten obyčejný suchár, tohleto. Kostra. Co to tady je? Jsem na to nechtěl šlápnout. Ale mě to zabilo. Já na to šlápnu. Péra. Zátec. Uf. Aspoň, že vím, že na podruhý vystřelení se to otočí. To je lepší, než kdyby vůbec.
Tam dál, tady nebudu. Radši spodem, aha, tak ne. A je flašák. Čekaj, tady byly dveře, kde jsem nebyl. Život! Nost! Životnost! No, ale pak, že tady nebude. Jsou nějaký speciální dveře. Mám určitě nějak odevřít. Tím granátem, až ho najdu. Kdo tady házel tu flašku? Hele, ne, tak ne. Tady jsou druhý. Jdi pryč. To sakra, to už míchají všechny nepřátelé dohromady. No pojď a neskákej hlavně. Ten parchant. To ubralo dva. Dvě životnosti. No, co s tímhle? Nechám ho tam. Černocha se měl asi zabít. Tak ho zabiju teď. Já čekal nějakou zradu. Takováhle... Ne, takováhle zeď z ničeho nic. Čekal jsem konec, ale... nevěděl jsem, že to bude můj konec, no. Tak teď už vím, jak se to hraje. Tak nejhorší byl ten druhý zatím. Teď si ještě přečtu jednou, co mi řekl, my se zničíte. Nemusí od něj granáty vůbec... Vůbec tady o zajacích nic neříkaj. Nic. Já nemůžu vykašlát. Ne? No, že jsem se na něj nevykašlal. On to mě ale zabil, já to nepřežiju bez toho, aby mě někdo kuchnul aspoň jednou. Doufám, že mě poprvé kuchnou až u té vody. Tady jsou tři prázdné dveře, to už známe. Já to nebudu ani řešit. Radši počkám, až mi skočí do rány. Tady je samopál. Už jsem odvíral dveře, no, jenže ono, jak se začne odvírat, tak prostě už se to nedá zastavit. Musím přilít. Co to děláte? Jaký splašený jsou najednou. Hraju zase moc rychle, už je to blbý. Sapík. Zůstanu schovaný. Vylezu. Tady musím horem. Obyčejný Jouda na mě vylítne, i tohle nedělali, byli hodný. Nechci, mám samopal, zajatci mě nezajímají. Tady zajatce vemu, když už jsem tady. A je, voda, ale aspoň půjdu odsaď. Ty zeleniáci jsou nejhorší. Tak pojď dolů. Tady budou granáty. A teďka už jenom vypadnout. Což bude to nejhorší. Když někdo vyleze a hned mě popraví. Ten bude skákat.
k tomu neměl pořádně příležitost. Životnost tady nezískám, takže na to kašlu. Měl jsem jít spodem. Já jsem to chtěl udělat. Už si to trošku pamatuju. Vždycky bojím, že ho ta střela netrefí. Jajajajaj. Skokán. No, radši pojď ještě jednou. Tak. Půjdeš dolů. A bacha, kdyby se rozhodl okamžitě jít dolů a nepřemýšlet. Tady jdu dolů já. Zeleňák. Nechám ho bejt. No, někdo to schytal. Nevím kdo. Ale střílí jednu, jo. Nebudu je zabíjet. Pak kvůli tomu umřu, ale život. No, jsem tady. No. 20 000 bodů život. Kdybych nestratil všechny životy, tak bych možná ve druhém taky nabral 20 000, abych měl další život, jestli je to za další 20. No jako total 3 a za ty 3 mi to nedalo ani bod. To je asi nějaký skóre na konci. A je, tohle je hrozný. Už se těším na ten třetí, ten byl dobrý. Nízký na rovince. No, teď zase nevím, kde co je. Ne, nevylejzám. Kolik mám málo nábojů, já potřebuji někam vlíst a vzít si něco. Tak aspoň tohle. Půjde dolů. Ježišmarja, to je lama. Já mu se tudy nedá jít, aha. To nemohl jít dolů. Tak, všichni pohebali. Tak se mi to líbí. Já už jsem... Jsem tady nebo nejsem? Ne, tady to není ještě tu, kde jsem byl furt. Pomoc. Čekat, tím bych si mohl zalíst. Nic tam není samozřejmě. Tady zase taky zalezu, taky tam nic není. Mohl bych jít doleva, ale nepůjdu. Zajatec. Život chci. Ježíš, bedňáci, já jsem na ně úplně zapomněl. Ne. Skoč si ještě jednou. Aha, díra, do který jsem ještě nikdy nespadl. A teď už jsem ve svém živu. Tady už to znám. Teď budu furt umírat. 52 nábojů, to bych nemusel nic sbírat ani ještě. To je dost. Ale samopal se hodí. Proč skáču před ty dveře? Ten život to bylo až v tom třetím, že jo? Myslím, že jo, tady to nebylo. Nebo životnost, to je další. Já jdu nějaký nudy. Tudy nechci jít. Nahoru za Černochem. Spadu. Tak, já s váma vyběhnu. Počkat, tady jsem minule skočil doprava a pak jsem skočil zpátky a zabil jsem se, tak já půjdu úplně nahoru.
koukat dopředu, nevidím. Ježíši, flašák. Já nemám granáty. Sakra, jsem na ně úplně zapomněl. A tady bude bedňák. Granáty, kde byly? No, to taky nevím už. Určitě někde tady vlevo. Já, prosím, chlápku, kde se s těma granátama? No, teď nevím, kde jsem byl a kde jsem nebyl. Tady to vím, že jsem přeskakoval a nevím. Granáty. Já ho snad ještě přežiju. Blbec. Teď ten blbec tam minule nevylez. Ale už mám všechno. No, jsem tam byl. Jsem byl moc dobrý, jsem byl už moc napřed, no. Se něco kuchne. Počkat, říkám. Třebuju za Černochem nahoru někam. Mně se spadne koule na hlavu. Jak to, že neumřel? Vždyť jsem tam střelil střelu a on tam klidně žije. No a všechno vynulovaný, že jo, všechny bonusy, no, nula skóre. Zase abych nahrával 20 000, abych měl život. Já nevím pořádně, jak na ty bedňáky teda, to je hrozný. Oni jsou vždycky v takovým blbým tom, v blbým úhlu a ještě ke všemu vylejzají si, kdy se jim zachce. No, teďka vyleze, kdy bude se Černoch. Tak je mrtvý. Tenhle nahoře nevylejzá. Nevím proč. Mě kuchnul. A tam nechám bejt. Tak tady proběhnu. Jako minule jsem to vzal. Tak horem. Tady bude flashoun. Oběhnu. A je to. Tak. No, dá se to naučit. Ještě vidět, jak na ty bedňáky. No. 4500 bodů. Málo. Tady musím zase do všeho líst, najít si tam ten život. A on bude někde až dál, si myslím, nebo ne? Myslím, že jo. Zlatec. Já tady jsem se děsil té muziky. Počkat. Vždyť jsem dával dolů. To byla pozdní reakce emulátoru. Ukažte, jak rychle to dává dolů. Počkej, nerůž. No určitě to má nějaký lag. Protože já jsem to udělal naprosto ve správný čas a ono to nestihlo. Tady je ten, tady už tady není. Kvůli ním do všech dveří, protože nevím, kde to bylo. Jestli to bylo nahoře nebo dole, myslím, že to bylo dole. Tenhle mě hnedka zastřelil, to si pamatuju. Proč teď nestřílíš? Zajatec, toho nechci. No, tam už nic nebude. Takže tady furt nic, až za sloupama. Tady byly akorát nahoře náboje. Jsem zvědavý, až tady bude nějaký nepřítel, který střílí ve kleku. Ten mě bude zabíjet totálně, protože na to nebudu připravený.
Tak kde jsou ty životnosti? Nutně to potřebuju. Ne, tady prostě nebude. Se mi zdálo. Kostra. Jsou tak blbý, že musím za nima. Nekonečnej černoch do prčic, já jsem chtěl skákat nahoru. Tam čumím, místo abych skákal. Teď tím, že tady chci sbírat věci, bych jenom chtěl zabít. No to je zase, že mi sem dal nějaký bonus, který si chci vzít. Kvůli tomu, jich zařvu. Nechám ho tam radši, jestli žije. Prčic, to nebylo dobrý. Dolů. Vemu to chvíli horem. Tam skočí na hlavu. Pak mám náboj 4, sakra. Nevím, co se stane pak. Ani to vědět nechci. Co ten černoch tady hlídal? Aha, životnost. No, nekonečný černoch hlídal životnost. 0 nábojů. Pomalu na... Mi nabíde jeden teda. Vlastně, hned mi hoď flašku na hlavu. To byla ta anonymní flaška. Musím do dveří. Hurá, náboje. Jdu pryč, tady je zase nekonečný černoch. Vždyť jsem se kryl. To má prostě zpomalený reakce. Držím dolů okamžitě a on nic. Nebo jsem střílel v tu dobu. On když střílí, tak potom čeká, až dostřelí. Pak jde teprve dolů. Já myslím, že jsem nestřílel v tuhle chvíli, já nevím. Já se připojím, teď zase nevím, jestli jsem připojený, jestli mám všechny... A to je jedno vlastně, co mám. Já nic nechci. Chci jenom přežít, tak. Musím dát bacha na ty flašky. To není dobrý sem chodit. Teď už můžu. Červený. Pojď dolů. Půjdu nahoru. Když je nerozhodnej, no tak já utíkám a mi skočí na záda. No, hlavou mě zabil do noh, no. To je normálka, to se dělá. Škoda, že jich tam nekonečno. No, takhle tohle chápu, že on... Když vystřelím, tak jako stejně měl bych... Když dám prostě dolů, tak bych se měl schejbnout okamžitě, ať dělám, co dělám. Tak. No, se mi někdo skáče na hlavu. Kolik mám nábojů? 9, sakra. Ježíši, tenhle ten, ta anonymní flaška. Co to je?
si myslím, že někde náboje. Ty náboje byly nahoře. Si bohužel pamatuju. No jsme se zastřelili oba. Dobře, chtěli jste to půjdu horem. Tady nezbírám nic. Počkat, ale tady se mi horem nechce úplně. To musím vždycky aktivovat. Přijdu, on pak vyleze. A zabije mě. Jsem se spolek na to, že ho zabiju dřív, než vyleze. A se vystřelí. To takhle nejde, co to je. Soustředit se. Pomalu, takticky. Tady už ani mi nedávají ty nepřátelé. Tady bejvali, ne? Ty zelení. Jakou mají barvu, už ani nevím. Vyskrčený. Ne. Skočí na hlavu. A jdu hore. Kašlu na vás. On mě zabije hlavou. Už zase hlavou do bot. Já jsem se tam koukal sám na sebe. Staral jsem se o sebe. On mě zabije hlavou. Tak to ne, tak já prostě musím všechny zabít. Chtěl jsem být hodnej a to se mi vždycky vymstí, no. A to věděl, že jsi aktivovaný. Vylez nějak rychle, jsem zase nečekal tohleto. Cože game over? Znova. Musím dát aspoň ten třetí level, to není možný. Vždyť je to jednoduchý úplně. Kdybych nehrál jak lama, tak už to dávno mám. Tak, v klídku, nespěchat. Jsem si splet tlačítka. V prvních dveřích nic není. To je další věc, kterou si zapamatuju. Pak jsou troje dveře, to je tohle, tady není vůbec nic nikde. Nemá smysl jíst. Pořád nevím, asi jo, když se ho dotknu takhle jenom hlavou, takže mě zabije určitě, jo, jasný. Samopal bude někde tady dole, tak. To je největší jejich podlost, tohleto skákání, proti tomu se nedá moc dělat. Všechno tady pohebe. Nebudu zvírat žádný zajatce. Dobře, tak tohle se beru. Jak to? Tak teď je tady opravdu důkaz, že ze mě dělají blázna. Opravdu tady zajatec není. Nepřipojil jsem se. A ještě mě to stálo kvůli tomu život. Teď jsou tam náhodně prostě. Náhodně, abych musel jít do všech dveří, kde nikdy nikdo nebyl. Ale věci jsou furt na stejných místech. No jasně, skákejte mi po hlavě. Co to je za vojenskou hru? Největší nepřítel, který mě zabíjí, je člověk, který mě ještě nejlíp hlavou zabije do nohy. Nechci, tady nic není. Jasně, zase. Já nevím, já jsem ztratil úplně schopnost hrát, nebo já nevím. Zapte mě. Nula životů v prvním levelu na začátku. A potupa, ještě mi to nabízí připojit se na začátek. Takže, to byla jen taková zkouška, jak se to hrát nemá. Teďka už všechno vím. Teď se dostanu do toho třetího, protože se budu pekelně soustředit. Počkat, první, druhý, třetí, do čtvrtýho se dostanu. Třetí dokončím. Tak.
Začalo to dobře, nesplet jsem si tlačítka. Nespěcháme nikam, všechno v klídku, nenechám si skákat do ksichtu hlavně. Já si na něj počkám, já nespěchám. Tady jsou prázdné dveře. Teď vyskočíš vysoko, to už známe, vždycky dvakrát a pak vysoko. Tady bude samopál. Tady jsou tudy. Hlavně nespěchat. Jak zdrhá, už se bojí, no. Jak vidí, že hraju takticky, tak už zdrhá. Teďka zdrhám já. Jen tak trošku. Nejdu pro toho zátce, který tam není. No, teď tam možná je. No prosím, ani mě neškrábli. No, už jsem u žabáků. Čic, žabák blbej, jsem ho zabíjel moc brzo, ale nevadí, jeden škrábanec. Aby neměl ničem vadit. Blbec, střílí z dálky. Mám přijít, on má teprve vylíst. Ale tohle bych ještě bral, tohle je taková normální smrt. Takhle se to má dělat. Tak, teď jsem v klidu. Co kdybych šel horem? Co já tady furt dělám? Už tam chodím k tomu blbovi. Tady v těch dveřích vždycky byl ten granátník, ne? A to, že tady teďka... Nebo tamhle nahoře, že to je blbost. To není. Ten býval vždycky spolehlivý, že je na stejném místě. Tak to nebyla podlážka. To je podvod, protože on teprve vylejzá a ještě ho to netrefí. Když to já už jsem dávno napřed. Na toho granátníka mi dali jiná, ježíš, on je taky po každý jinde, no tak to je průšvih. No hlavně, že ho mám teda. Skokám. Dlouho se rozmýšlí jeho blbost. Já nechci nikam už líst, nechci, já chci do exitu. Tady jsem chtěl jít dolem, tenhle mě minule zabil. Jestli někdo vyleze a zabije mě. A neměl by. Tak už by měli střílet jenom ze zhora, to je v pohodě. A jsem tady. No. No tak nějaký dramatický okamžiky tam byly. Ztráta života. Jak to jsem nedostal, že jo, kolik mám peněz? Skóre. Nechci vidět tady ten kus papíru, chci vidět skóre. Chci život. 13 500, no to je tím, že to probíhám rychle. Tak pak nemám skóre. To chci jít právě pomalu, všechny zabíjet. Vlastně tady můžu zabíjet do nekonečna, ale to je potom nuda, no. Nevadí. Budu mít život za chvíli stát, jestli neumřu dřív. A je, tenhle level. Tak tady bude úplně pekelný soustředění. Hlavně nevím, co kde je, tady určitě nic nebylo. Ty náboje by to chtělo. O, já to zvlád. Tak nikdy nic nebylo, to vím. Co si to myslím teda. Uf. Jo, to je tady ta zeď. Jsem se snažil ho nalákat, aby jí proskočil, a on se k tomu neměl. No tak dělej. Přijde ten druhej zatím, mezi tím.
Na život. No, jak rychle poskočili ty body. Pryč. No, to je ale blbý ten granátník teďka bude. Kdo ví kde? Ale on nebude nikdy na začátku určitě, takže tady ještě nemusím se bát. Abych musel prohledávat celý level. To doufám tak neudělali. Vrátec, tady ještě taky nebude. Bude až tam na tom mým místě. Já to čekám. Tak, tady je moje místo. Tady bude granátník někde. Stejně si myslím, že bude taky někde dál až. Náboje, vždycky v prvních dveřích. Čili bude červený. Neboli růžovej. Tolik dveří je tady asi proto, že tady bude někde náhodně rozlosovaný ten s tím granátem. Ale stejně si myslím, že bude někde jenom u konce. Radši pryč, ho tam nechám, on zmizí určitě, tady to ještě prohledávat nebudu. Tady bych se mohl podívat. Když mám takový tušení, že bude někde buď v jedněch nebo ve druhých dveřích a mezi nimi se to bude tohle čas. Se to bude rozlosovávat. Chcípnul. A je tam znova. Se mi zdálo, že chcípnul. Tak vylez. Musí dělat, co chce? Jsou nějaký pravidla tohle? Jo, ale teďka zase nemám granáty. To už známe. Ha! Dobrý, můžu jít do exitu. Tady bude ten flaškař. Chtěl říct lahváč. Abych ho mohl zabít, ale nechci riskovat. Kdybych chtěl normálně rovně k němu a střel, tak asi hned po něm. Radši to nebudu řešit. Tak, a jsem v tom mým levelu. Když se jde takticky pomalu a soustředí se na to, neběží se jako blázen, tak to jde. V konce mám hodně bodů. Tak a teď to dám, i kdybych nechtěl. Žádný rychlý běhání, jestli si vždycky počkám, až on sleze, objeví se tam 10x znova. Vůbec mi to nevadí. Teď se potřebuji podrbat na nose. To úplně nebyl nos, ale... Aktivuju ho, zabiju ho. Lezu si do dveří, kde nic není. Vrátec. Patrně, teď mi skočí na hlavu asi. Proč čas mi čas skákat nahoru, nejlíst do dveří. Tak když už jsi aktivovaný, tak umři. On zase usnul. Ty mě budeš tak dlouho rozčilovat tady nahoře, ať ještě zabiju a ještě si tady vemu náboje. Tady nic není, myslím. Tak tady budou zelený. Samopal. Jdu to horem. Dole se mi to moc nelíbí. Ten tam mi chtěl skočit na hlavu. Opatrně. Počkat, tady bude někde flaška. Anonymní flaška. Nebo ne, ještě. Vystřel. Určitě udělám, ještě si sem vlezu. No, najdu kostru akorát. Ježíši Maria, do toho ještě vlezu, jsem byl úplně v bezpečí. Úplně lamácká chyba. Tak znova. Znova zpomalit.
zevné. To je docela nebezpečná situace. Zmáčk jsem jiný tlačítko, než jsem chtěl. Jdu pryč. Toho tam nechám. Začnu nový život tady za zelenýma. Tak opatrně, ten černoch mě tam rozčule úplně nejvíc. Jdu pryč, horem. Teď někdo bude skákat. Ten obyčejný. Tam jsem bezpečný na tom schodě. Nemám rád tohohle černocha. Tak, no, samopal, sejmu. Ty on to proskočil, je to možný, co to je za cirkusáka. Počkám, až vystřelí, nebudu ho zabíjet, ale... No, čekal jsi, že tam budu čekat na tvoji nohu, viď? To víš, že jo. No, už si prolezu všechny ty prázdné dveře. Tak, životnost. To bylo zajímavý. Pojď dolů. Patrně, flaška blbá. Anonymní flaška, tady u té první díry. A ono je tam nekonečno flašky. U díry je flaška. To musím zapamatovat, protože tudy půjdu ještě 10krát. Se podíváme, co tady mají za dárky. Hele, bomber. Okno bez nepřítele. No, ještě jsem se schoval. Uf. Jdu nahoru. Tady zase díra, ale tentokrát nic neletí. Musím dávat bacha, až tam bude ta zeď. To asi ještě není ono. Budeš skákat nebo co? Uf, jsem mu zdrhnul. Já se do toho vrátím. To už byla ta zeď, to mi nikdo neřekl. Míříš úplně na blbou stranu, co to je za pak? On to fixloval. On dělal jako, že je blbej. Přitom moc dobře věděl, co dělal. Tohle ten rychlovkáč. Ale díky němu jsem přežil flašku. Co to je za blby? Já už myslel, že je tam konec. Já jsem chtěl běžet jenom dál, jsem si říkal, tak do ní mě přeskočí. Takhle je zabiju a oni mě přeskočili na hlavu. Zase smrt hlavou, no. Takže měl jsem běžet dál, jak mě to napadlo. Tak je tohle normální. Já jsem věděl, že tam je. Ale nečekal jsem prostě, že vystřelí tak rychle, že vůbec nestihnu ani uhnout. Si říkal, že on nestihne uhnout. Takhle to nejdu. On střílí i šikmo. Aha. To je novinka. To mi nikdo neřekl. Se podvod. Tě jde takhle krásně zabít, oni jsou blbí. Dejte mi něco. No, děkuju, no. Tady bude zase bomba. Proběhnu. Teďka poběžím furt. To je. Možná kdybych běžel furt. Co je tohle zase? Jaký pták šílený? Mě sejmul. Co to sakra je? Ty
Teď už musí být dávno konci, já to prostě nedojedu, ten třetí. Takže že jsou blbý, jo. Co ono? Flaška. Co s těma skokanama? Co když půjdu pomalu? Skočí mi před držku, to je dobrý. No. A radši co ono trošku ještě? Dvě rány do nich, aha. Pomalej postup, to je jistota. To je novinka. To je minule nebylo. Není aktivovaný. Není ani naživu. To sakra. Střílej rychle. To bude pták. Poběžím. Sejmu ho. Zase tyhle zelenáci. Kdy už bude konec, proboha. Nějaký pařez. On nebude konec nikdy. Aktivuj se. Uf. Zase nějaký pták jsem to chtěl teďka říct. Ne, to nemám rád. Dobrý, já se s tím letím. Spadnu a sejmu ho. Já jsem myslel. Došly mi náboje, ještě mám dva. Dejte mi pro boha už ten exit. Kdybych šel dál, měl jsem jeden náboj a ten pták letěl ještě nějak při zemi. Tam už byl konec. Musím opatrně. Tak. Bude černoch. Zabiju. Dívám se tam, i když tam nic není. Tady bude flaška. No dokonce dvě. Musím opatrně zeleňáky sejmout. Jsem mi hodil ten samopal. Tak teďka bude co? Tyhle ty. No teď jsem to přežil nějakou haluzí předtím. Není aktivovaný. Myslím, že takhle na dálku to jde ještě. Tak, 28 nábojů. Tady bude tahleta hrůza. To je taková časovací, aspoň to je v pohodě. Ten poslední pták je zrada, ale. Spadnutí? Ne, nejsi aktivní, že ne? Nejsi, je to dobrý. No tohle to jsem přežil nějak úplně divně. Stejně jako teď. 14 nábojů. No to takticky, mě to jedno. Takže to mi nepomůže, takže já musím běžet. Takže já padám. A na toho poslední ptáka kašlu. No, teď už na to kašlu. Uf. Šílený. Zrádný poslední pták. Tak co jsme zjistili? Nikdy. No, nikdy. Něco nikdy. Buď opatrný, jasně. No, tak tady odsaď už se nedostanu. Tady už je konečná, už vidím. Nějaký hořící ty, jsem zapálil celý les. Možná ještě dostanu život. O 14 tisíc. Hele, to je ten kód. Password 04741. No já myslím, že tady bude takový konec, že mi to ani nepomůže.
Takže tady půjdu dolů. No, nevím, jestli je lepší chodit dolů nebo nahoru. Vypadá trošku podobně jako první. První level. Jsem na to taky opatrně. Chci dveře. Co to je? A jemu to samozřejmě nic nedělá. Klasický nespravedlivý mechanismus. Půjde nahoru? Nepůjde. Zatím. Tak dolů nejdu, tam jezdí ten blbinec. To je blbý, že je to nezabíjí, to by je krásně smetlo, to byla sranda. No, co teďka s ním? Musím tady počkat, až on se tady rozhodne vyskočit, což se nerozhodl. Tak to, že mě to přejelo i nahoře. Já nedostanu ten život. Teďka musím nahrát tolik. Abych dostal život, protože pak umřu a jestli mám připojení, jakože asi jo. Se mi to už vynuluje, ale... Takže já musím chodit furt horem, aby mě dole něco nepřejalo. To zkusím přeskočit. Uvedlo se. Dveře. Jsou takový divný, jako napůl zazděný. Nějak moc velký prostranství, to se mi nechce líbit. A že mám jít nahoru, víš? Na mapě bylo, že mám jít dolů. Karoura, co to je? Vohýnky ještě. To mi bude padat pod nohama, ne? Já to musím propadnout já. Pojď nahoru nejdřív. Já to už vypadá jako ta cesta dolů. A tady jsou nějaký tajný dveře a nic v nich není. To je škoda. A je. Takže tohle mě tady bude přejíždět celý. Prčic, to je blbý. Se mi nelíbí tohle. Mě to kuchlo hned, no. Možná kdybych jel poslední připojení, sakra. Možná kdybych padal furt dolů, tak by to šlo. Ale to asi tak rychle nepůjde. Se mi nepovede, ještě jsem to vybral. No, zmiňte někam do bezpečí, no, tak se to nepodařilo. Tak. Tak jsou ty vohinky, to je v pohodě. Jsem se připojil, jak se podívám ještě tady do toho, jestli náhodou, a to bude vlastně, když se připojuju, jak je to stejný. Si myslím. Protože tady nejezdí ta teďka, ta socha. Dobře, když to tady nejezdí, já jsem rád. Opatrně, kdy mě něco nezabilo. Ona tam přijede až teď. Tady jsou dveře, ale doufám, že ona nevyjede. Co mě tady čeká, někdo tady vyleze z okna. Tak mám nábojů 27, to není moc. Tady můžu jít dolů, tady můžu jít dolů. Já jdu dolů radši, ještě jsem chtěl chodit nahoru, ale radši ne. Když to tady vidím. Oheň. Ne, já jsem mít ty nudy. Dlouho tady nikdo nebyl, pak se tady někdo objeví, já se tak leknu, že mě zabije. No třeba teď. Jsem se nelék. Prostě jsem vylez a on je odkrouch, než jsem s nich něco udělat. Jsem byl ještě ve odvírání dveří. Držel dveří a mě sundal. Uf, to bylo těsný. Tak teď půjdu levou stranou, ale já si myslím, že mi to moc nepomůže, že to tam bude úplně to samé. Hm,
dobrý. Tak. Ty, jak bys si vylez nahoru, tak přijdu jak tobě. Tady to zase nejezdí, takže je to dobrý. Já vím, že tady nic není, ale kdyby náhodou, tak... Já bych potřeboval třeba životnost, tak tudy půjdu teďka dolů. Nebo co kdybych šel nahoru? To nebudou čekat, takovou blbost. Tam je nepřítel ve okně, tam se mi nechce. Tak tam nejdu radši. Radši se vrátím, nebudu dělat hrdinu. Půjdu tudy, jak jsem původně chtěl doleva. No, já říkám, že to tady bude úplně to samé. No, nevypadá to. 17 nábojů. Ale dveře? Ne, tady. Jenská. Náboje mi dejte. Ježiš. Radši dolů, dokud to ne... Tady je nějaká velká díra pode mnou. Jo! Dobře. No tady mě přejede socha. Tak musím nějak obejít tudy. Tudy dolů. Tudy nahoru. Jsem chtěl nahoru, ne? Takhle šikmo. Nahoru jsem chtěl. Ale už je tady checkpoint, no. Jenže nula životu. Tam mezi tím chodí člověk klidně. Takhle jsem chtěl nahoru. To ještě něco vyděsí tak dolů, no, jenže já nevidím kam dolů. Jo, dokonce tady bude grilovat klidně. Aby byl ještě černější, au. Co se vogriloval já? Ježíš, ono to fouká dvakrát. Tady už to bylo jednoduchý. A možná tam byl dokonce i konec. Ale to bych chtěl asi moc rychlej konec. No. Ten život jsem asi nedostal, jo? To jsem nedomakal. No tak to by bylo Codename Viper na NES. Podle mě super hra. S perfektní grafikou. Úplně... Čumím na to pozadí s těma, s tou džunglí a tak, to je úplně superový. Co bych ani neřekl, že to zvládne dnes, takovýhle pěkný pozadí. A ta hra je dobrá v tom, vadí mi tam teda v tom, to, že když skáču tím velkým skokem, tak to nemůžu ve vzduchu ovládat. Přitom tím malým skokem to můžu ovládat, takže je to takový, že se člověk naučí, počítá s tím, že to ovládat může, pak vyskočí trošku vejš a najednou to ovládat nejde. Ale jinak je to dobrý v tom, že za všechny ty chyby si můžu sám. Za to, co tam umírám. Jako úplně vždycky, ne? Jako když mi skočí černou do nohou šikmo jak, tak jako šíleně, tak jako to moc nejde. Ale většinou je to všechno moje chyba a vím, když umřu, že to můžu udělat jinak. Že to není nějaká zlomyslnost té hry. Většinou teda. Takže když 10krát opakuju první level a furt se nemůžu dostat na konec, tak furt vím, kde jsem udělal ty chyby a kde je nemám dělat a jak to mám udělat líp. Takže z tohohle pohledu je to super. A že ten kód dostanu po třech levelech, to je taky docela fajn. Asi by to mohlo být po každém, no. Asi ničemu nevadilo. Takhle to vydrží teda na díl, když se to člověk musí víc naučit. Myslel jsem si teda, že ty zajatci a ty bombeři s těma granátama jsou tam vždycky na stejném místě. Ale jak jsme viděli, tak nejsou. Naštěstí ten s těma granátama není v jakýchkoliv dveřích. Po celém levelu, to je jediný štěstí. To snad ani nejde se vracet už úplně na začátek, to jsem ani neskoušel. Nebo možná jde, no. To by bylo šílený, kdybych musel procházet vždycky všechny dveře a vracet se, když tak úplně na začátek, kdybych ho na konci nenašel. A on je vždycky na konci v nějakých těch dveří, takže to je v pohodě. S tím jsem moc, vlastně vůbec jsem s tím neměl problém hledat. Jenom když jsem na něj zapomněl, jo, tak jsem se vrátil kousek a tam jsem ho hned našel. Takže to je v pohodě. No. Je za mě super hra. Líbí se mi tam to, že toho modrýho můžu střelit do kolene, že nejdřív do něj a pak do kolene, nebo dvakrát do kolena. Takový kombíčko pěkný.
Někdy tam teda lítají ty flašky z odnikuď, vyletí zapálená flaška jen tak. No, ale to na to člověk musí pamatovat. No, ale občas je tam i nějaká sviňárna od těch vývojářů, jako s těma ptákama třeba. Prostě najednou proti mě poštvou naštvaný ptáky, což ještě dobrý. Nevím teda, jaký to dává smysl, ale jako já nejsem úplně takový, že bych potřeboval, aby všechno dávalo strašný smysl a bylo strašně reálný, hlavně, že je to zábavný. Tak dobře, přilítne tam pták, udělá na mě nálet. Ale když přiletí ten poslední, tak ten je o trošku níž, takže i když se skrčím a střelím do něj, tak ho netrefím. Nebo nevím. No prostě nějakým způsobem jsem všechny zabíjel a ten druhý, ten poslední, přiletěl v jiný vejšce, abych ho prostě netrefil jako všechny ty ostatní. A vůbec ani nevím, jestli šel trefit, ale bylo to strašně rychlý, ale já jsem mu nakonec utek. Takže nakonec jsem to vyřešil tak, ale to je taková zarada, když je to úplně na konci levelu, tak tam najednou udělají něco trošku jinak, aby mě to prostě kuchlo. No, a jinak super hráno. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Nebo si přát hru na přání, kterou zahraju, podobně jako to udělal Emptyhead tady s tou hrou Codename Viper. Takže zase příště.